third graders and wonderful parents. Ahoj třetíáčci a taky naši skvělí rodiče. Já vás vítám u dalšího videjka a tentokrát bych vás chtěla trošičku tak namíchat, nebude to video jenom pro děti, ale chtěla bych dát i vám rodičům trošičku takový jako návod, jak můžete s dětmi třeba procvičovat slovíčka a nějaké nové gramatické jevy, co se naučíme. Dneska bych třeba chtěla, aby jsme se naučili předložky, aby jsme se posunuli dál trošičku v lekci a v tom učivu, aby jsme pořád nestáli. OK, kids, stop the video and go for your book. Go for your book. And also for activity book. Okay, so bring activity book and bring the book. Okay, good. Are you here again? Perfect. So now open the books. Open the books. Page 40. 40. Okay, good. Perfect. So this new unit is called Greg's flat. What does it mean, flat? So somebody can live in a house, but somebody can live in a flat. So flat is smaller than a house. So what is it? Good, perfect. Byt, že? Flat je byt. Takže Greg's flat znamená Gregův byt. Výborně. No a když se tak podíváte na ten obrázek, tak co si tak myslíte, že tady v té lekci se budeme učit? Výborně, nějaký nábytek, že? Protože vidíme, že Greg tam má postel, má tam skříň, má tam nějakou knihovničku, má tam teda taky pěkný nepořádek. Doufám, že vy máte v pokojíčcích víc uklizeno než Greg. A takže v tady té lekci a dneska bych chtěla, aby jsme se podívali na nová slovíčka. A to je nábytek. Jo? Okay, good. So, we have there six new vocabularies. And it's a table. A table. It's a chair. Chair, a bookcase. I'm sorry, I can't draw. Bookcase, a cupboard. Cupboard. Tak a tady bych jenom chtěla mamky a tačky moc poprosit, aby dávali pozor na tu výslovnost, protože když se podíváte na to slovíčko, možná někteří, kteří trošičku umíte anglicky, vidíte tam to cup, což normálně víme, že je to nějaký hrneček. Ale tady, když je to takhle spojený, pozor na to, ať to P se tam nečte, je to takzvané tiché písmeno a čte se to jako cupboard, jo? Ne třeba cupboard, jak by se nám třeba z toho zdálo, ale cupboard, cupboard, jo? Takže jenom to poprosím pohlídat, aby děti, oni kolikrát, když si taky nemůžou na to slovíčko vzpomenout, tak se ho snaží přečíst, tak jenom pozor na to, aby se jim tam nefixovalo to P. Jo? Takže cupboard. OK. Then we have a bed. I'm sorry. And a wardrobe. A wardrobe. OK. So what does it mean, a table? Stůl, výborně. A chair. Židle. A bookcase. Knihovnička, aha. Cupboard. Je nějaká malá skříňka, anebo taky v kuchyni, to může být kredenc, jo? Já tady třeba zrovna mám takovou kartičku, která není úplně z pokojíčku, ale je právě, že z kuchyně můžou v něm být skleničky, talířky a td. Jo? A bed, postýlka, a a wardrobe je skříň. Výborně. Tak. A teď pro rodiče, jak můžete třeba ta slovíčka trošičku procvičit?
Buď si, pokud nemáte samozřejmě tady takové flashkarty, já ty všechny dneska taky nemám, takže potom normálně poslouží takhle kousek papírku, můžete si to nakreslit a tak, jak jsme to třeba dělali v minulém videjku, můžete prostě dětem ukazovat a ptát se jich, what's this? It's a wardrobe. Jo, a takhle projet všechny. Nebo můžete záměrně potom je jako pléct a říkat jim, is it a wardrobe? A oni vlastně musí použít i ten zápor, že jo, děti? Takže jdem na to. Is it a wardrobe? No, it isn't. It's a bed. Mm-hmm. Excellent. Pak dál třeba můžete, když už budete v tom kreslení, nakreslit je dvakrát, udělat to dětem jako jednoduché pekseso. Pokaždé, ale když otočí tu kartičku, tak si to nejenže musí zapamatovat, ale řeknou, it's a bed. Jo, nebo jenom jednoduše a bed, a wardrobe a otočí zase zpátky. A nebo můžete si vystříhat třeba malinký čísílka a tak, jak to v té učebnici, takhle máme tu lištu, tak si vlastně nad ty obrázky dát ty čísílka a pak se dětí ptát třeba what's number five? A protože jste pětku dali třeba nad stůl, tak děti musí říct it's a table. Jo, a takhle můžete to různě procvičovat slovíčka, aby to nebylo jenom takový to, jak známe ze slovníčku, zakryt jednu stranu. To děti většinou moc nebaví. Jo, takže určitě můžete takhle tu novou slovní zásobu vždycky procvičit. Tak, výborně. A pak, protože na straně 41 máme takový kratoučký komiks, to vždycky už jste si všimli, že v těch lekcích bývá, tak já vám ho teďka přečtu. Děti můžou učit zároveň se mnou a pak vlastně tím, že nemáme ty poslechy, tak ale vám zůstane jako taková nějaká, takový nějaký návod, jak by to děti mohly číst. Jo, tak OK, kids, open the books page 41 or look at page 41 and we're going to read. OK, so just listen and you can read it just in your head. Good? OK. Oh no, where is my hamster? He isn't in the cage. Look under the cupboard. Is he on the case? In the wardrobe? Where is he? Listen, where's Flossie? In the kitchen. Look, here is Hammy in the washing machine. Woof. Clever Flossie, good dog. Okay, kids, did you understand? So, do you know the animal? Who could be Hammy? Do we know any animal that could fit with the name Hammy? Uh-huh, excellent. It's a hamster. Perfect. So, Hammy is the name of Greg's hamster. Okay. What does it mean, cage? Look on the picture number one. So, cage is klec. Výborně. Okay. Mm-hmm. Tak a my jsme si určitě všimli, že nás tam navádí, kam se všude po tom křečkovi máme podívat, že jo? A to je právě to, co bych dneska chtěla, aby jsme se ještě naučili. Takže já jsem vám tady nakreslila za sebe pár těch základních předložek. Tak. Vždycky úplně nejlíp se to učí tak, že si člověk udělá třeba nějakou krabičku. Jo, jakoby. Takže this is a box. It's on the box. Na té krabičce. In the box. V krabičce. Under the box. Pod krabičkou. A co já bych ještě chtěla, aby jsme si přidali, je next to the box. Vedle. Jo? A když ještě budete chtít si to trošičku stížit, tak můžete se ještě naučit on the right, napravo, a on the left,
nalevo. Jo? Ale tohle už v učebnici nenajdete, tam jsou jen ty základní on, in a under. Ale myslím si, že vy jste takový šikulky, že škoda si to tam nepřidat. Jo, samozřejmě potom si jich přidáme ještě víc, za, před a td. Ale teď tam budou stačit tyhle. Jo, tak a když se vrátíme zpátky k tomu komiksu, tak picture number two, look under the cupboard. So, where is it? I can take something. So, under, pod, výborně. Is he on the bookcase? Aha, na knihovničce. In the wardrobe, ve skříni, výborně. In the washing machine, šup, v pračce, super, jo? Takže zase úplně nejlíp můžete si třeba namalovat nějaký domeček a navádět děti, vzít si třeba křečka nebo cokoliv a navádět, kam je mají dát, jo? Takže take a hamster and put it in the box. OK? Put the hamster on the box. Good. Put the hamster under the box. Put the hamster next to the box. OK. Good. Jo, takže takhle klidně můžete s čímkoliv. Je to úplně jedno, jaké si k tomu vezmete pomůcky. Může to být pastelka, skládat ju vedle knížky, cokoliv vás napadne, nebo cokoliv budete mít po ruce. A takhle to vlastně můžete procvičit. Stejně tak potom v pracovním sešitku na straně 54 máte na to cvičení, které můžete s dětmi udělat. Máte si tam vlastně strana 54 v pracovním sešitě a vy tam máte židli, stůl a nějaký ten cupboard, jo? Nějakou tu skříňku. A tady nahoře máte, co se tam má nakreslit. Takže děti vlastně jako první úkol dostanou to, že si všude po tom obrázku nakreslí tady ta slovíčka, jo? Takže třeba letadlo dám na, skateboard dám do, hrušku tady dám pod a td. A vy vlastně se jich potom budete ptát, where's your hamster, where's your boat, where's your pencil case. A děti vlastně podle toho obrázku vám budou odpovídat, jo? My pencil case is on the table. My skateboard is in the cupboard. My boat is under the chair. A tady. Jo? Takže můžete to klidně takhle procvičit ty předložky, aby se jim to trošičku zafixovalo, která je která. Tak. OK? Good. So, once again, kids, I will take the book. And I will take the pencil. And now tell me, where is the pencil? Where is the pencil? The pencil. The pencil is on the book. Excellent. Where is the pencil? Where is the pencil? The pencil is next to the book. Good. Where is the pencil? Where is the pencil? The pencil is in the book. Excellent. And where is the pencil now? The pencil is under the book. Okay. Good. Perfect. That's it. Okay. Tak, kdybyste náhodou měli jakýkoliv dotaz, určitě mi napište a můžeme cokoliv znovu probrat. Jo?
Okay, good third graders. Have a nice weekend and see you in the next video, or maybe we can try video chats if you want to talk to me in English, so we can discuss everything together. Okay? Good too. Bye bye.